67 Moritz Wieningem. Přestartovala dneska stejně jako Vibeler, ale tak teďka Aničku tam vystrkal soupeř a to je smůla, startovní číslo 4 Teo Hoffmann. Ale ta bude do 50, my budeme, nebo takhle, my budeme většina a vy budete menšina. No protože bych jako chtěl, ale to bylo nebezpečné. Koukneme, jak nám přijíždí Živulka, Cilinka, Žíka, Mašer, Bartoš dlouhou stopou až ke schodinu. Lekáčko, ty vole, to je jasný. Vítězí startu. Divize kart, Rosmas, Konka, Standa, Brousek. Přátelé, je to tam. Standa, Brousek, Ondra, Harty, Lukáš, thank you.
Gratulujeme vám. Udělali jste nám nádherný závod. Jestli ještě foto, všichni pro média. Neprezentoval, že bude nosit ceny. Tak ještě jednou od nejrychlejšího Ondra Hartych, Standa Brousek, Lukáš Svoboda.